Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum Českých. Upozorňujeme cestující, že stanice Jiří Hospoděbrad je uzavřena. Dear passengers, the Jiří Hospoděbrad station is directly closed. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Dear passengers, the Jiří Hospoděbrad station is currently closed.
concetto proprio giuridico, anatomico, deve essere da vivere. Thank you.